Der Körperhügel von Kuhn bis auf der Sturmbegabung sein Mistach Karolivary. Aber wenn ich starte, Kategorie von Schmerte, wenn ich dann die Odstavková, dann hat die Odstavková Kolejovka spolu s 1720 hodně pomalé v tempu, už vás posouvá Sirius, na třetí pozici pak Asimovi Vespera, na čtvrté je to tam Fly a kompaktní pětici uzavírá Kalisme. Aktéři po prvních stovkách metrů trošku začínají nabírat rychlost, jak jsou 400 metrů po startu a v čele začíná pracovat Sirius. Reprezentant stáje Eurokrajbáňová se zřejmě kilometrů konečku na druhé pozici, pak vedle něj favoritka Plajnoka, že stáje na Horčičková se zřejmě Jan Rája. Průběžně třetí je tam Vespera ze stáje Ohry s Kateřinou Trubičkovou. A čtvrtá a pátá pozice při nápadu do věku před svou rovinu patří panu Svenovi ze stáje Richard Jackson a Rodin Šafáře a tak pár ze stáje ještě Horče s Pážanem Kursamájevem. Pětice tříletních debitantů otevírající dnešní program končí do cílové roviny vedení dvojice Sirius a Plajnoka. Na třetí pozici je tam na bariéře Roger Vespera, ale čtvrtý Kalisma na páté příště tam Fly, oni ve finiši posledních 400 metrů do cíle vnější stopou se začíná prosazovat favoritka Plajnoka, ale stále tam výsledek Sirius. Dále to začíná zrachovat Kalisme, Vespera naopak řekne ne a páté tam Plajnoka, 200 metrů do finiše, Sirius se rozdává, opět se dostává před Plajnoku. Dvě vítězství, hned teště, dvě vítězství, hned Sirius,